Nazdar, nazdar, já jsem CZB Rabbit a chtěl bych vás uvítat u svého dnešního prvního gameplay z Call of Duty Modern Warfare 2. No a jak to asi vidím, tak asi si vezmu ACR-ko, jakože to nosím tady rozehraný, tak proč si ho nevzít? No, buzerant teda ne, budu si lehnout, tyhle. No a budeme jakože pokračovat, tak a já si myslím, že budu dělat let's play z MV2. To mám teda jediný originál koupený teda, jo? Takže jinak všechno hezky stažený, jako vždycky. Jako skoro každý ne. Ale tak můžu ještě dneska udělat na Call of Duty Modern Warfare 3, ale to hraju přes Technohack, takže přes Technogot Hack, takže mi to jde hezky po netu, hezky. A tak tam to rozhodně umím líp jak tady, protože tam už jsem 80, všech 10 prestiž, prostě už mám komplet, takže udělaný. Což je taky potom o něčem jiném než tohle. A o dost o něčem. Jo. Budeme tam gangbang. Aha, no. To je smutný. Tady. Ty vole, já jsem si dělal finálky, ale to ne. To by bylo moc krátký video. Smrdí, to nechám ještě dál. A ještě s vámi určitě nebudu. Oh, ty vole, kdybych neběžel tam tudy, tak můžu mít finálky, jo. To je smutný. No, 3-3, tak je hezký, no. Level 48, krásný. Jakož budu 49 za chvíli. No, tady tu mapu, ne, to zapomeňte, to chci vás odprojit, no. A tak jakože zatím se kouknem. No, tohle jsem nechtěl. Oh yeah. Ještě kolek, ještě 8 kilů, tady, aha, Dobrý, tak za chvilku budu mít holograf. Což je taky hezký, což se mi líbí, což ho tam chci a já si hezky tady změním to. Assaulta. Tady máme grenade. A tak to tam hodíme. ACR. A takhle. Perk 1. Tak. ACR. Grenade. A Woodland. Jo. No a takhle můžete mít dva attachmenty. No jakože já jsem to teprve zjistil až včera, nebo kdy. Jsem zjistil, jak se to konečně dá udělat. Já jsem celou dobu vůbec nevěděl, jak se to dá, jestli to potom můžete mít jakože, až když budete úplně komplet level, nebo jestli se to dělá přes perky. A když jsem viděl nějakého cigána, který měl 43 level, ne, který měl 43 level a měl tam 2 attachment a já, tak to musíte asi přes ty perky. Jsem se koukl, nějaký trubičky tam byly, jak jsem to dal. A on to jakože fungovalo. Docela. Opa, neznáš, ty dementi to zahledou. Aha, tak asi trošku, asi trošku nic moc, no ale tak. Chudák. Já jsem nevěděl, že tam půjde. To bylo trošku úplně náhoda, kurva, tady to. Ne, nejsem hacker. Ne, vážně ne. Ne, jakože, abych se přiznal, tak na MV3 jsem zkoušel jednou hackovat, jakože, ale